No, tady není žádná fiuska, až nahoře, že jo, si to myslím. No. Typek, typek, 40. 40. Tady byl, ano, tady zabil za ten plot. No, tak to bude zajímavý. Aha, jsi mrtvej? Jo. Aha, dobrý, tak já to zkusím nějakou fightit, no, to broku. Dobrá, no, to je u mě. U mě. Mám brokovnici. Vaterku, a jde mě zajebaně. Zlutil tě? Ne. A, dva. Tak já to, tak já nevím, jako co teď jako. Někam schovat, vole. Zkusit to zahrát na brain. Tak to tě lutnu, vole. To já nemám šanci, vole, jak to mám dát, vole? Nevím, plen zase stavím. Hit! Ticho, buď. Aha, on je pušuje s... On mě pušuje s tím revolverem. Hlava? Dead? Nice. On revik? Druhý mě pušuje ze zad? Dead? Nice. Pochopě tam byl třetí. Krvácím. Vybrejněno, brácho. Uber nejlepší věci a pojď ven. Aspoň je dát hazmat a nějakou zbraň. Potřeba lidu je, tak tady jsou dvě loďky, takže pěkně. Takhle, řeknu takhle, mám miliardu bandáží. Chtěl by to spíš syringe teda, no, a to bych chtěl populátor. Doufám, že teď tam dojedem a bude tam týpek. Tak, teďkon bych se nebál ho lindat. Ne, jakože, že už tam budou na té lodi, jak tam dojedem a zabijou nás na tom pojebaném žebříku. To doufám, že ne. Tak jdu spát. Prosím tě, neber to černě. Jo, tak doufajme, že to dáme. 107. Lepší by bylo, kdyby jsme už jakože se na tu loď přichystali jako předtím, no a... Já jsem... Věděli, že pojede teď. Já jsem říkal ve dvě ráno, pojď. Jsou nahoře. Jo, taky. Jo, to jsi ty vole. Po tobě? Ne, někdo tady dupa. Na blízko. Tady je. Tady je hned vlevo. Má hit. Má druhý hit. Má třetí, jde dole. Bacha. Jde dole. Au, z vrchu. Beru druhou stranu. Mám piton. Nebo to jenom jeden piton? Hit. Hlava, let. To pitonem to bude jednodušší. Klepou se mi ruky teď zase mě. Rychle musíme, nahoru. On už vybral měl a má autotoritu. Pěkně, beru ho, vybírám ho. Ty jsi zdával attachment? Jo. Náboje beru. Low grade beru. A tak on má tolik věcí, tak já vyházím nějaký bandáže. Už neříš, kolik to ten sádys to vydrží. Kde seš? Nahoře. Ty vole, pšel mě. Dead? Holy shit, kolosaj. Miliardu. Co máš? Cerka. Já nemám místo.
Ne, vyhazuj, ne, vyhazuj bandáže. Chestplate mám. Ten. Vyhazuj bandáže. Rychle musíme. Už jezdí moc dlouho, vole. A nic neotevřel ten týpek, takže to jako vidím bledně. Můžu? Dobré. Holo. Dává mě něco. Taky mě to dalo, mám to na brakovnici. Já mám kolimátor. Prý, že to nepůjde. Půjde, vola. Pěkně. Jak prd to půjde, kámo. Tohle je insta jednodušší. Rafinerie. Kámo, vyhazujem bandáže, furt je kripl, ty vole. Jede sem loď? Loď. Dva jsou na ní. Nahoře jsem se nedíval. Aha. Jak chci zabít dřív, než se někam dostanu. Pojď sem, musím mít dva. Pojď sem dolů. Oni mají luky. Vidím je. To jsou... Kam jdou? Jeden běží doprava a jeden je v prostředku. Hit. Nemá, má customko. Čekaj, já se musím vyhýlat. Jeden je... Jeden tě pušuje vpravo. To byl Campit, píče, jak svině. Asi. Ty vole, je tam, píčo. A Campy přesto, že jo. Nepíkuj to, ej hochu, to je taky kokot. Za kempení, pušuju ti nahoru. A vím. Jeden je lutí, lutí mě jeden. Jeden šel do hajzlu. Půjde ti jeden po žebříku. Hej, to je zase ty vole. Tamhle to tam bylo. Co? Ne, a teď tam staví, pojď tam. No, já si myslím. Do dveří. Má hlavu. Dead. No, ten nahoře má hlavu. Díky za loot, blbečku, vole. Ale čum! Lol. Já jsem mu vzal ty dveře. A někdo nahoře někoho zabil šutrem. Těž někdo někoho nahoře šutrem. Do stromu to je kutá. Počkej, kde? Já vidím. Hit. Dead. Nice. To je on? To je on, hele. Týpek. Dva. Kde? Jo, vidím. Hit. Dead. A tam chci vběhnout, víš? Co to je za hráče? Jsme tam? Jo. Kavorda? Beru věci z kavordy. Kámoču, má věci. Já bez nevím, kde to je, vole. Zaběhl dolů. Nezaběhl. Ne, no. Přede mnou. Třetí hit. Před hit. Dobrý, beru lup. Hlava. Ty vole, on... Koko, jak jsem najetý? Dobrý, no, ani jeden hit jsem nedal. What the fuck? Nalutěný, piče.